Wait, Doc. I think something's coming. Something here. Settle down. Ty vo... Co to bylo? Ej, to ne, to byl nějaký bug, že jo? Ty vole, mám husiny nějaký sviň. Co to bylo chnutí? Do prčic. Tak, co mám mačkat, Space? Kde je? Something scary. Be still. Je to je bug, ne? Hej, to je... O co tady jde, jako? Hej, o co tady jde, jako? Jak se... Co mám udělat? Nějaký prášek? Co s tím mám udělat, jako? Ne, nemůže si nic stát, když až veřejný profil. Vůbec nic. Ej, já to nezapnu, dokud mě řeknu, co s ním mám dělat, jako. Dělej video, pája, jo. Já to fakt nezapnu, dokud mě řeknu, co s ním mám dělat. Stejně nehodlám ty odlekat od nějakého šeška. A si tady pustím hudbu. Pohodička. Dáme si tady chill song. Uši, tak jako máš neměřený, tak ti to ukáže nepřítele.